Alena Millerová je kreativní producentkou České televize. Vystudovala scénaristiku a dramaturgii na FAMU. Patří k nejvýraznějším představitelům producentské práce v oblasti dokumentu, ale zabývá se všemi televizními žánry a věnuje se i velkým mezinárodním projektům. Za divácké a společensky angažované filmy získala řadu cen. Stála například u zrodu projektů 4 v tom, 13. komnata, Rybí legendy Jakuba Wagnera, Život podle Václava Havla a dokumentu Olga, oceněného Českým lvem.